Přátelé, s mírným pobavením jsem sledoval průběh sjezdu České sociální demokracie. Strany, která ještě pořád drží vládu skrze předsedu vlády Bohouše. A opravdu se ukázalo, že tahle ta strana, kterou před lety současný prezident Zeman vyhrabal z nicoty až k postům nejvyšším, nyní k té nicotě velice rychle míří. Ono je to krásně vidět na tom, koho si socialisté zvolili do svého čela. Tak v čele samozřejmě zůstává náš milovaný Bohouš. Tinder politik, kariérista od školy, který v podstatě spojil svou budoucnost pouze a jedině s hujerstvím, vlezením do zadnice jak Bruselu, tak německé kancléřky Merkelové. I když to znamená nejen zradit své voliče, ale třeba i zrazovat zahraniční spojence, zrazovat svoji vlastní zemi. Ale Bohouš, řekněme, neví, co dělá. Zajímavější je zbytek před nově zvoleného předsednictva. Máme tam ministra Chovance, který se na jedné straně tváří jako lidový drsný muž, ale na druhé straně například říká, že nikdy a za žádných okolností nepřipustí vznik něčeho jako domovrana. Máme tam ministra zahraničí Zaorálka. Ten je asi nejinteligentnější ze všech, ale na druhé straně je podepsán za současnou neprincipiální zahraniční politikou, kdy zrazujeme naše spojence Polsko a Maďarsko prakticky na každém kroku. Pak je tam jakýsi poslanec Birke, který nějak zvlášť zajímavý není. Je tam samozřejmě sociální inženýrka Marxová Tominová, v podstatě neomarxista, ale nejzajímavější jsou poslední dva. Hamáček, předseda sněmovny, což je významný ústavní činitel, současně relativně nevýrazný chlapík, ale některé jeho výroky jsou mimořádně výrazné. Je to člověk proslulý tvrzením, že islám udělal pro lidstvo mnoho dobrého a že islamofoby samozřejmě nesnáší a tak dál a tak dál. No a úplně největší perla je Dolínek, náměstek pražské primátorky, jehož asi jediná větší politická zásluha byla, když zakázal divadlo s Kadibutkou před saúdskou ambasádou. Je to zkrátka politik, který vyrostl na Kadibutce. Takže přeju tomuhle týmu snu hodně štěstí, ovšem doufám, že ve volbách podzimních mu bude vystaven takový účet, jaký zaslouží.